básničky, jo? A písnička se jmenuje Jazz. To jsem Kaši nazývá Jazz. A dělá si srandu z jazzu. Tak. Tak sobě robí jaja z jazzu. Tak. Jsem hrát rok, repetitivního diska, nechtěl jsem být otrok. Pak jsem ale zjistil, že i v roku zamrz pokrok. Cédur, dédur, gédur, amo. Myslel jsem si, že ta správná hudba bude jazz. Jazzu nejsou pravidla, tam si můžeš hrát, co chceš. Když mají akordy dlouhý názvy, tak to neřeš. Jsou tam neschválné soulady, tak se neboj, nemineš. Když basa nemá pražce, je to jazz. Když má bubeník solo, jazz. Když má kapela víc členů, než má kapela tónů, je to jazz, je to jazz, je to. Tak jsem jednoho dne na jimovej session les, hrál jsem si, co jsem chtěl, a myslel jsem, že je to jazz. Ostatní hudebníci říkali, co blbneš. To není jazz, to je nějaká parodie na jazz. Když soluješ do sloky, je to parodie na jazz. Když hraješ celou dobu jenom jeden tón, je to parodie na jazz. Když hraješ všechny tóny najednou, je to parodie na jazz. Parodie na jazz, je to parodie na jazz. Že na svá hraju takhle jazz, že je to nejlepší jazz na světě, že je to jazz. Ty tomu nerozumíš, nevíš, co je dobrý jazz. Gershwine, ty svině, ty seš taky pitomet. Když to nějak jede, dopředu to šlame, je to dřez, je to dřez. Hámo sedm, dámo sedm, hámo sedm, písmo sedm, hámo sedm, dámo sedm, pizdur sedm a pak pam pam. Díky.